Ahoj, jsem Nikola z Cimediky. Naše společnost pomáhá zajišťovat kvalitní život zvířat a staráme se o to společně s veterináři. Chystáme pro vás živý webinář. Pište si úterý 30. ledna od 20 hodin živě. Webinářem nás provede paní doktorka Radka Vaňousová a problematiku probere paní doktorka Dagmar Ceringer, která je přední odbornicí na výživu zejména malých zvířat. Dozvíme se spoustu důležitých informací a probereme několik témat. Jak úspěšně komunikovat s majiteli obézních psů a koček, základy komunikace s majiteli tak, aby si uvědomili problém a chtěli jej řešit. Jaké informace o zdravotním stavu by měl veterinář vědět, než navrhne postup léčby, management hubnutí a nastavení kontrol. Samozřejmostí je, že během webináře můžete pokládat otázky a dámy vám na ně odpoví. Zaregistrovat se můžete na tomto odkazu. Aby vám neunikly další webináře, sledujte nás na sociálních sítích a odebírejte newsletter.